a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Určitě jste si všimli, že letos v létě byla velmi zajímavá situace, zejména v letecké dopravě, kde se to zvrhlo v takové mobilizační cvičení. A nikdo nevěděl nikdy, kam doletí, jestli tam odletí a poletí, natož ještě zavazadla a tak dále. Ale objevil jsem samozřejmě web, kde výborně poradili, jak to řešit. Dneska víte, jak to je, na webu vám poradí cokoliv, kdykoliv a na cokoliv. A oni říkají, že to je výborná situace právě na to, abychom toho využili k cvičení. Že prý, když přijeme na letiště a musíme tam čekat tak jako tak a ještě se to někdy protahuje, tak abychom toho využili, teď tam byly rozpisy cviků, který máme dělat, ty pojízdní chodníky, že máme využít na vykrokování, že tam často bývá i fitness centrum a když tam není, nevadí, můžeme si udělat takový pohodlíčko někde a tam cvičit, dokonce vzpírat zavazadla, třeba i někoho cizího, když je má těžší. A když vám prý ohlásejí zpoždění letadla, tak využít k jednotlivým posilovacím cvikům třeba hýždí, beder a toho, co jste nestihli v tom hlavním tělocviku. Já jsem si říkal, že bych se tak rozcvičil, že možná jediný, na co bych zapomněl, že jsem původně chtěl někam letět.